Ahoj, moje jméno je Jonáš a dneska jsme se rozhodli vám natočit to, jak probíhá můj den. Hele, když já začínám den, tak jedině snídaní. Já jsem odmala naučený, že snídaně je základné. Twitter, Instagram. Nechápu, já nerozumím vlastně jediný věci. Jak za tu dobu, co člověk spí, se tam dokáže objevit tolik mouder a fotek. No a hlavní důvod, proč jsme se tady dneska sešli a proč to vlastně tvoříme, je to, že mě O2 dalo takovou challenge, abych si zkusil den s jiným telefonem než se svým, takže... To ne, ne, lidi. Co já teď mám jako u toho dělat? Já jsem zvyklý číst si Twitter, jak já se teď jako dozvím, co se stalo ve světě. Jako vážně? SPZ Mostu nemají. Podle mě v Mostě nemají SPZky. No. Co si budem? Teď si potřebuje vyzvednout boty. Ale já jsem jakoby zvyklý jezdit liftákem. Tak prostě jako to vzít jako na starou, že jo? Ne, stopnout taxi. Já mám telefon a potřebuju pomoc. Taxi! Ty kráso. Dal bych týpkovi klasicky 5 hvězdiček, ale na tomhle telefon... Jako hvězdičku jsem našel, ale... A on už stejně odjel. Hele, jdu vybrat ty boty. Má bych si ty boty vyfotil, ale... Ale tak můžu si nahrát, jakou z nich mám radost. Ale dneska mám ještě se s kámošem v jednu ve Zlatnický 11. Tady se asi jako nenajdu přímo, kde to je. Jako je proutek na vodu, tak by tenhle telefon mohl aspoň píp tak blikat. Víš, jako že by mi dělal tut, tut. No nic, já se jdu zeptat lidí. Pardon. Prosím vás, já nejsem správně, pomohli byste mi Zlatnická 11, mělo by to být někde kousek tady? Taky nejsme. Aha, děkuju, pardon, prosím vás. Můžete mi poradit Zlatnická 11, ulice, kousek tady odsud by měl... Zlatnická 11. Jo, já nikde viděla, ale nevím. Aha, dobře, děkuju pěkně. Dobrý den. Jo. Prosím vás, potřeboval bych poradit, ulice Zlatnická 11, mělo by to být kousek někde odsud? To jsou ty názvy, které já si nikde nepamatuju. Jo, když půjdete tady směrem na Florence. Ano. Tak ten Polarajkův hotel. Yes. Ale mám to. To je jediná dobrá zpráva tohodle výletu na jídlo. Vydejte chvilku času a za chvíli jsem zpátky. OK, den většinou končím v posilce. Já jsem zvyklý při rozbíhání poslouchat hudbu na Spotify. Což dneska nepůjde. Ale kluci mají náhradní řešení pro mě. Sem patří kazeta. Takhle to zapnu. A jdeme na to. Pojďme se domluvit, že mi vrátíte můj telefon. To mám fakt ještě dneska dost. Skvělý sranda byla, ale prosím. To nefunguje ani tím. Yes, díky bože. 14 meškaných facetimů od kámoše. Kámo, já jsem online.